Dámy a pánové, já vás zde vítám a dnes se společně podíváme na masového vraha Richarda Benjamina Speka. Děkuji vám za veškerou podporu a poprosím o odběr mého kanálu a instagramového účtu, kde mě najdete jako krimisku. Nyní si v rámci možností udělejte pohodlí a pustíme se do vyprávění. Richard Benjamin Speck se narodil v Kirkwoodu ve státě Illinois v roce 1941 byl sedmým dítětem z osmi sourozenců. Jeho otcem byl Benjamin Franklin Speck a matkou byla Mary Margaret Carba. Rodina se v průběhu času přestěhovala do Montmetu, který se taktéž nachází v Illinois. Bylo to krátce po Richardově narození. On a jeho sestra Carolyn, která se narodila dva roky po Richardovi, byly takovými Benjaminky. Jejich ostatní sourozenci, čtyři sestry a dva bratři, byli mnohem starší. Mary byla silně věřící žena a také přísná abstinentka, která měla za úkol péči o děti a domácnost. Benjamin pracoval nově jako balič, ale v jejich starém bydlišti v Kirkwoodu se živil jako farmář a dřevorubec. I když rodina neměla na zbyt, žili si v rámci možností dobře. Richard vždy tíhl ke svému otci, kterého obdivoval a miloval. Celoživotní manuální dřina a stres se na Benjaminovi bohužel podepsali a on v roce 1947 náhle skonal zásluhou prodělaného infarktu. Bylo mu 53 let, takže Richard přišel o svého milovaného otce, když mu bylo pouhých 6 let. Strátu nesl velmi těžce. Tři roky po smrti manžela se Mary provdala za podobního prodejce cestovního pojištění Karla Augusta Rudolfa Lindberga. Svadba proběhla v pálopinto Pinto v Texasu. Pár se seznámil během cesty vlakem. Zoufalí lidé dělají zoufalé věci, protože jak jinak si vysvětlit tento svazek. Mary, která byla vždy cnostnou ženou a abstinentkou, si vzala za manžela muže, který ve svém životě strávil dohromady 25 let ve vězení. Delikty, které spáchal, byly různého charakteru, od podvodů, padělání, po několik případů násilí pod vlivem alkoholu. K tomu měl Karl vždy blízko. Její první manžel Benjamin byl pravým opakem tohoto muže. Během svatební cesty zůstali Richard s Caroline v péči své již dospělé a vdané sestry Sary Thornton. Mary se s dcerou domluvila, že nejprve s novomanželem připraví nejmladším potomkům zázemí a poté se k ním připojí, takže Sara se o mladší sourozence starala několik měsíců. Již kompletní rodina se usadila na texaském venkově, 64 kilometrů západně od Fort Worth. Zde Richard nastoupil do třetí třídy. V roce 1951, po tom, co zde rodina žila pouhý rok, se Mary a Karel přestěhovali do východního Dallasu. Rodinu ale osud nešetřil a v roce 1952 Mary oplakávala tentokrát svého syna Roberta, který zemřel ve svých 23 letech při automobilové nehodě. Následovaly roky stěhování z místa na místo. Richard ani Carolyn se nikde necítili doma, protože sotva se na místě zabydleli a našli si kamarády, i hned byli ze známého prostředí vytrženi a museli opět o dům dál. Během následujících dvanácti let se stěhovali dohromady desetkrát. Peněz moc nebylo, takže si většinou vybírali místa ve vyloučených lokalitách. Richard nenáviděl svého nevlastního otce. Karl byl pijan, který se urazil kvůli malichernosti a poté se i několik dní doma neukázal. Když byl pod parou, verbálně napadal jak děti, tak Mary. Richard se ve škole trápil a kvůli strachu z posměšku ostatních dětí odmítal nosit dioptrické brýle, které potřeboval na čtení. Následkem toho musel dokonce opakovat osmou třídu na střední škole J. E. Longa juniora. Richard nebyl hloupý, jen ho nebavilo se učit a také trpěl strachem z lidí. Měl neustále pocit, že na něj všichni zírají a něco si šuškají, takže odmítal mluvit před spolužáky, i když k tomu byl svým vyučujícím vyzván. Na podzim roku 1957 nastoupil do deváté třídy na střední škole Crozier Technical, ale propadl zde v pololetí z většiny předmětů. Znovu se již do školy nevrátil a školu oficiálně opustil po svých šestnáctých narozeninách v roce 1958. I když Richard svého nevlastního otce Karla nenáviděl a opovrhoval jim, šel bohužel v jeho šlépějích. Již od 12 let se příležitostně napil alkoholu a v 15 letech byl pod obraz každý den. K jeho prvnímu zaevidovanému zatčení za neoprávněný zásah došlo v roce 1955, když mu bylo 13 let a poté během následujících osmi let spáchal desítky dalších přečinů, díky kterým měl oplétačky se zákonem. Od roku 1960 do roku 1963 pracoval Richard jako dělník ve fabrice v Dallasu, kde se stáčila limonáda Seven v říjnu roku 1961 se Richard seznámil s 15letou Shirley Annette Mellon na Texas State Fair. Jedná se o veletrh v Dallasu, který se koná v historickém Fair Park. Veletrh je tradicí od roku 1886 a byl zrušen pouze v některých letech během první a druhé světové války a také v roce 2020 kvůli nemoci COVID-19. Každý rok navštíví zhruba 2 miliony návštěvníků a je považován za jeden z nejlepších ve Spojených státech. Na místě je možnost poslechnout si řadu kapel, podívat se na rodeo či se zúčastnit show s auty. To jsem ale odbočila. Richard a Shirley spolu začali sotva randit, když dívka po třech týdnech přišla do jiného stavu. Richard se k situaci postavil čelem a dne 19. ledna roku 1962 následovala svatba. Zpočátku našli novomanželé přístřeší pod střechou Richardovy mladší sestry Carolyn a jejího manžela. Nakonec se za nimi přistěhovala i Mary, Richardova matka, která se rozešla se svým manželem Karlem. Ten se po rozchodu s manželkou odstěhoval do Kalifornie. Richard se tak konečně mohl zbavit poslední památky po svém otčímovi a přestal používat jeho příjmení Lindberg a vrátil se zpět ke jménu Richard Benjamin Speck. Ne 5. července roku 1962 se páru narodila dcerka, kterou pojmenovali Roby Lynn. Dívka se narodila v době, Kdysi si Richard odpykával 22-denní trest ve vězení za rušení nočního klidu, kdy se v opilosti popral v McKinney v Texasu. V červenci roku 1963 ve svých 21 letech byl opět zatčen, ale tentokrát vyfasoval mnohem tvrdší trest, a to tři roky ve vězení za padělání a vloupání. Richard sfalšoval šek a nechal si vyplatit částku 44 dolarů, tedy v přepočtu něco kolem tisíci koruny. Jednalo se o výplatu jeho spolupracovníka z továrny. Dále vyloupil obchod s potravinami, kde odcizil několik kartonů cigaret, pivo a tři dolary v hotovosti, které se nacházely v plechovce se spropitným. Nakonec byl Richard podmínečně propuštěn v roce 1964 poté, co si odpikal 16 měsíců ve státní věznici v Huntsville v Texasu. Trvalo týden, než bylo vyřízeno veškeré papírování a Richard se mohl opět nadechnout za tmy věznice jako svobodný člověk. Dlouho mu sekání latiny nevydrželo a již začátkem následujícího roku opět putoval za mříže, protože dne 7. ledna roku 1965 zaútočil se řezbářským nožem na ženu. Vše se událo na parkovišti bytového domu, kde Richard po svém propuštění bydlel. Žena naštěstí začala okamžitě z plná hrdla volat o pomoc a před útočníkem utíkat, což jí dost možná zachránilo život. Lidé z okolí zavolali policii, která dorazila velmi rychle a Richarda, který stále svíral nůž, zadržela jen pár bloků od místa útoku. Tentokrát byl Richard usvědčen z napadení a vyfasoval 16 měsíců odnětí svobody. K trestu se mu také přičetli měsíce, o které byl jeho trest zkrácen při jeho předčasném propuštění za předešlé zločiny. Odeslán byl opět do pro něj dobře známé věznice v Hansvillu. Richard měl ale víc štěstí než rozumu a díky administrativní chybě byl propuštěn o pouhý šest měsíců později, dne 2. července roku 1965. Poté nastoupil jako řidič kamionu u firmy Patterson Meat Company. Zde díky jeho lásce k alkoholu způsobil šest dopravních nehod. Je zajímavé, že byl propuštěn až na základě prohřešku spojeného s jeho neomluvenou absencí v práci. Mary, matka Richarda, nad synem nikdy nezlomila hůl a dohodila synovi novou práci, Zní to až neuvěřitelně z jeho minulostí, ale Richard měl nyní hlídat tři děti nejmenované 29-leté ženě bývalé v Restlerce, která nyní pracovala jako obsluha v jeho oblíbeném baru Činy Lounge. Richard se k ženě dokonce nastěhoval. Mezitím jeho manželka Shirley Melon požádala o rozvod, protože s Richardem žili už nějaký čas odděleně. Jenže Richard byl nenapravitelný kriminálník, který když se posilnil alkoholem, naštvala ho i sebe menší hloupost a tak nakonec v Ginny's Lounge pobodal muže při vzájemné rozepři. Díky tomu, že Mary nehodlala nechat si napadnout, najela schopného právníka, který uhrál celý incident narušení nočního klidu, i když se původně jednalo o těžké ublížení na zdraví. Dne 5. března roku 1966 si Richard koupil 12 let staré ojeté auto a následující večer vyloupil obchod s potravinami, kde odcizil 70 kartonů cigaret, které pak za výhodnou cenu nabízel lidem před jedním místním obchodem. Policie nakonec vystopovala jeho auto, které nedlouho po činu opustil. Dne 8. března byl na muže vydán zatykač a pokud by byl Richard dopaden, jednalo by se o neuvěřitelné 42. zatčení tohoto kriminálníka. Richardova rodina v čele s jeho matkou Mary se byla dobře vědoma, že by tentokrát jeho zatčení vedlo k pěkným pár letům za mřížemi. Vymysleli tak společně plán. Richardova mladší sestra Carolyn naložila bratra do auta a odvezla ho na autobusové nádraží v Dallasu. Odtud vyrazil do Chicaga ve státě Illinois. Zde se Richard obrátil na jednu ze svých starších sester, Martu Thornton, a zůstal s její rodinou několik dní. Když si uspořádal myšlenky, vydal se do Monmefu, města, kde vyrůstal. Zde ho pod svou střechou přivítali přátelé jeho zesnulého otce. V Monmouthu stále žil Richardův bratr Howard, který se živil jako šikovný tesař a tak na jeho doporučení nakonec získal i novou práci. Brousil sádrokarton pro Howardova kolegu z branže. Zde se Richard snažil, aby bratrovi neudělal ostudu, ale jen do chvíle, než se k němu donesla informace, která ho rozlítila. Z doslechu se dozvěděl, že jeho bývalá manželka Shirley se znovu provdala a to pouhé dva dny po jejich rozvodu. Poté se Richard přestěhoval do místního hotelu v centru města a celé dny se přesouval z jednoho baru do druhého. Na konci března ho i zde zadržela policie, protože měl ohrožovat jednoho z návštěvníků baru nožem na toaletách. V tuto dobu došlo v Richardově životě ke zlomu a on začal ztrácet veškeré zábrany. Týden poté, co napadl muže, se 65-letá obyvatelka Monvefu, Virgil Harris, vrátila domů kolem jedné hodiny raní. Příležitostně totiž hlídala děti svých sousedů. Když dorazila po práci domů, překvapila maskovaného lupiče, který před ní začal mávat svým nožem. Poté vyděšenou ženu svázal, zavázal jí oči a sexuálně napadl. Po činu si odnesl vše, co mělo hodnotu, a odcizil i ženiny vydělané peníze za hlídání dětí. Žena později u výslechu uvedla, že muž byl velmi zdvořilý a mluvil tiše s jižanským přízvukem. Dále si také pamatovala, že se jednalo o Bělocha, který byl zhruba 1,80 m vysoký. Pachatel tohoto činu nebyl nikdy dopaden. Dne 9. dubna byla napadena Mary Catherine Pierce, 32-letá barmanka, která pracovala v podniku svého švagra zvaném Frank's Place. Naposledy byla viděna odcházet z hospody kolem půl jedné ráno. Když se Mary neukázala v práci několikátý den po sobě, byla nahlášena jako pohřešovaná osoba. Nakonec byly dne 13. dubna nalezeny její ostatky v nově postaveném vepříně kousek za hospodou. Jako příčina smrti bylo určené zranění v oblasti břicha. Žena dostala tak silnou ránu, že jí dotyčný roztrhl játra. Richard byl po nalezení těla vyslýchán místní policií, protože do Frank's Place často chodil popít a podílel se na stavbě vepřína. Policie ho požádala, aby v průběhu vyšetřování neopouštěl město, ale když za ním dne 19. dubna roku 1966 přišla, zjistila, že jen pár hodin předtím opustil hotel z kufry v ruce a se slovy, že se jde nechat vyprat prádlo do prádelny. Při detailní prohlídce jeho pokoje byly objeveny šperky a rádio, věci, které paní Virgil Harris nahlásila jako odcizené z jejího domu. Našly se i další věci, které ohlásili lidé z města jako ukradené při nedávné sérii vloupání. Ani jeden z předchozích zločinů nebyl Richardovi dokázán a on sám se nikdy k napadení Virgil a vraždě Mary nepřiznal. Richard mezi tím samozřejmě do žádné prádelny nešel, ale co nejrychleji se snažil přesunout zpět do Chicaga ke své sestře Martě ten samý den večer již stál před dveřmi jejího bytu, který se nacházel ve čtvrti Old Irving Park na severozápadní straně Chicago. Zde Marta žila společně se svým manželem Jernem Tortnem a jejich dvěma dospívajícími dcerami. Její manžel pracoval jako železniční výhybkář a ona sloužila noční směny v místní nemocnici na pediatrii. Jelikož se jednalo o slušnou rodinu a věděli, že Richard měl v Monmefu, kde bydlet a také práci, musel si vymyslet dobrou výmluvu, proč tak náhle vše opustil. Richard přišel s historkou o tom, že si ho jako bývalého trestance vyhlídl místní gang a nutil ho prodávat drogy, takže město raději ve spěchu opustil, protože se odmítal živit tímto nečestným způsobem. Richardův švagr Jen se rozhodl muži pomoci. V minulosti sloužil u námořnictva a myslel si, že by podobná práce mohla být vhodná i pro švagra. Richard prošel přijímacím procesem, při kterému byly odebrány otisky prstů, byl vyfotografován a vyšetřen lékařem. Byl přijat a začal jako námořník učeň. Richard se dne 30. dubna připojil k 33 člené posádce lodi Clarence B. Randall společnosti Inland Steel, ale jeho plavba byla velmi krátká. Výjimečně ne z důvodu, že by něco provedl, ale protože dostal zánět slepého střeva a musel být převezen do nemocnice, kde mu bylo slepé střevo odstraněno. Po operaci se Richard uchýlil ke své sestře, aby se zde zotavil. Ne 20. května se opětovně připojil k posádce lodi Rendl, na které sloužil až do 14. června. Poté, co opustil loď, odjel vlakem do Houtnu v Michiganu. Měl namířeno za Judy Lakaniami, 28-letou zdravotní sestřičkou, která si právě procházela těžkým rozvodem. S ženou se seznámil v nemocnici svatého Josefa, kde byl hospitalizován. Judy Richardovi dala 80 dolarů v hotovosti, tedy v přepočtu 2000 korun, protože mu chtěla finančně vypomoct, dokud si nenajde novou práci. Richard se s ní poté rozloučil a vydal se zpět za svou sestrou do Chicaga na další dva týdny. Ne 30. června roku 1966 odvezl Richarda jeho švagr do nájemní haly National Maritime Union ve čtvrti Jeffrey Manor v South Deering v Chicagu, aby zde vyřídil žádost ohledně námořní karty, kterou potřeboval pro registraci na nákladní loď. Jeho další cesta měla vést na loď C1A, která mířila s nákladem do jižního Větnamu. Zde ale jeho místo nakonec dostal námořník s více zkušenostmi a vyšší hodností. Poté Richard strávil poslední víkend v rodinném kruhu a v pondělí 11. července ho švagr opět vysadil v halách MNU, aby zde počkal na další nabídku práce. Večer se nakonec Richard rozhodl využít služeb místní ubytovny, protože usoudil, že ráno moudřejší večera. Nájemní haly obsahovaly i jeden blok, ve kterém se nacházely zděné městské byty, které byly povětšinou obsazeny staršími studentkami zdravotní školy z nemocnice South Chicago Community Hospital. Nakonec byl Richard dne 12. července roku 1966 nasměrován na tanker společnosti Sinclair Oil. Když na místo vzdálené 30 minut odhal dorazil, byl nepříjemně zaskočen, protože mu zde oznámili, že došlo k administrativní chybě a jeho místo na lodi je již dávno obsazeno. Richard se s nepořízenou odebral zpět do hal, kde zjistil, že jsou již uzavřeny a znovu se otevírají následující den ráno. Richard nedisponoval dostatečnou finanční hotovostí, která by mu umožňovala pronajmout si pokoj v místní ubytovně a tak nechal své osobní věci šest bloků východně na čerpací stanici Menor Shell a on sám přespal v blízkém rozestavěném domě. Další den, tedy 13. července, zavolal své sestře Martě a celou svou nepříjemnou zkušeností vypověděl. Ta za ním dorazila společně s manželem kolem deváté ráno a dala mu 25 dolarů, něco kolem 600 korun, aby přečkal období, než se mu povede získat nové místo na jiné lodi. Poté se opětovně odebral do náborové haly, kde již čekala dlouhá řada uchazečů o práci. V půl jedenácté dopoledne byl Richard otrávený čekáním a odešel dva půl kilometru daleko do hostince v Eastside, kde se ubytoval. Zbytek dne popíjel v místních barech. V jednom z nich se seznámil s 53 letou ženou Elou Meou Hooper. Zvalí napití a povídali si, když Richard náhle vytáhl nůž a donutil ji, aby s ním šla do jeho pronajatého pokoje, kde ji znásilnil a okradl ji ostřelnou zbraň značky Rém. Poté, co z pokoje odešel se svým nožem a nyní i pistolí, jeho další cesta vedla na večeři, kterou si dal v nedalekém Case Pilot House a poté pokračoval do nálevny Shipyard Inn, kde se posilnil alkoholem. Poté se vydal směrem k městskému domu, ve kterém byly ubytovány již zmíněné zdravotní sestry. Na místo dorazil v 11 hodin večer a vloupal se dovnitř ubytovny. Následně napadl osm sestřiček, které zde bydleli. Jednalo se o Glory Davy, Patry Matusek, Ninu Joe Šmale, Pamelu Wilking, Suzanne Ferris, Mary Ann Jordan, Merlitu Gargalo a Valentínu Pasion. Richard držel vyděšené ženy v jedné místnosti, kam je zavřel celé hodiny, než jednu po druhé vyvedl z místnosti a zavraždil je buď pomocí nože nebo je uškrtil. Nakonec svou poslední oběť, 22-letou Glorii Davy, před smrtí ještě znásilnil. Mezi každou vraždou byl interval zhruba 20 až 30 minut. Díky tomu, že Richard poskytl námořnictvu své otisky, byl dle nich jednoduše identifikován, protože na místě činu jich nechal hned několik. O dva dny později byl viděn tulákem jménem Claude Lansford, Muži se setkali 15. července na požárním schodišti hotelu Star, kde společně popíjeli. Ne 16. července se dostali Klodovi do rukou noviny, ve kterých uviděl Richardovu fotku a tak i hned zavolal na policii, kde oznámil, že tento muž pobývá v hotelu Star. Policie ale na jeho volání nereagovala, i když byl dle telefonních záznamů hovor uskutečněn. Richard se poté pokusil vzít si život na svém hotelovém pokoji, ale nakonec kolem půlnoci zavolal o pomoc na recepci. Naštěstí byl znovu rozpoznán v nemocnici Cook County Hospital, dnes 17. července, kolem půl jedné odpoledne. Podezřelého si všiml 25-letý chirurg dr. Leroy Smith, který si o Richardovi četl v novinách a všiml si jeho tetování Born to Raise Hell, překladu zrozen, aby rozpoutal peklo. Tetování bylo v novinách uvedeno jako jedno z poznávacích znamení. Tentokrát již policie reagovala i hned a za Richardem přijela do nemocnice. Policie ale měla obavy Richarda vyslechnout kvůli případu Miranda. Nyní se vám pokusím tento případ v kostce přiblížit. Ernesto Miranda byl začen dne 13. března roku 1963 policií z Phoenixu na základě nepřímých důkazů, které byly spojovány s únosem a znásilněním 18leté dívky. Miranda po dvouhodinovém výslechu podepsal své přiznání napsané na stroji, aniž by byl informován o svém právu na právního zástupce a nikdo mu neřekl, že výpověď, kterou podepsal, může být použita proti němu. U pozdějšího soudu jeho právní zástupce Alvin Moore namítl, že kvůli těmto skutečnostem nebylo přiznání dobrovolné a nemělo by být jako důkaz připuštěno. U prvního soudu byly tyto námitky zamítnuty, ale když se případ dostal na stůl nejvyššího soudu, některé body byly skutečně rozhodnuty ve prospěch Mirandy. Případ tak byl vrácen do Arizony k novému procesu. Dodnes zůstává tento případ sporný, ale došlo díky němu k úpravě postupů policie, která nyní musí zadržené informovat o jejich právech. Dle některých odborníků je dopad celé aféry negativní, protože se tím snížila rychlost, s jakou policie řeší zločiny. Pokud tento názor aplikujeme na náš případ, sedí přesně, protože ani tři týdny po zatčení nebyl Richard vyslechnut. Nakonec soudce Herbert J. Pášen jmenoval nestranit Senát, který měl podat zprávu o Richardově způsobilosti stanout před soudem. Senát byl složen z pěti psychiatrů a jednoho praktického chirurga. Komise došla k rozhodnutí, že je Richard způsobilý stanout před soudem a v době vražd nebyl nepříčetný. Během čekání na soud se Richard dvakrát týdně účastnil sezení s vězeňským psychiatrem, doktorem Marvinem Ziporinem, ve věznici Cook County. Sezení pokračovala i po jeho převozu do Píory, kde měl stanout před soudem. Doktor Ziporin Richardovi připravil shrnutí své práce, ve které uváděl, že trpí depresemi, úzkostí, vinou a hlubokým studem, ale také, že hluboce miluje svou rodinu. Dále uvedl, že Richard trpí obsedantně kompulzivní poruchou a také komplexem Madonna prostitutka. Ziporen tvrdil, že Richard pohlížel na ženy jako na světice, tedy do chvíle, než se cítil jejich chováním zrazen, načí se u něj vyvinulo nepřátelství k něžným polovičkám. Vše údajně původně vyplynulo z poranění hlavy, které Richard v minulosti prodělal. Dle tohoto doktora byl sice způsobilý stanout před soudem, ale v době zločinu byl kvůli účinkům alkoholu a drog nepříčetný. Doktor Ziporin u soudu svědčit nesměl a to z důvodu, že psal knihu o Richardovi za účelem finančního zisku. Ziporinův přístup byl celkově odsuzován a týden po skončení Richardova procesu byl propuštěn z věznice Cook County. V určitém nestřeženém okamžiku Ziporin získal od Richarda písemný souhlas obsahující tři věty, které doktora opravňovaly, aby o něm mohl napsat biografii. Ta vyšla v létě roku 1967. Nyní se ale podíváme na samotného Richarda, jehož jsou započal dne 3. dubna roku 1967. Muž později tvrdil, že si osudnou noc nepamatuje. O tom, že se pravděpodobně jednalo o lež, svědčí výpověď doktora Leroye Smitha, chirurga, který Richarda identifikoval v nemocnici díky jeho tetování. Ve slabé chvilce se totiž doktorovi přiznal k masové vraždě, kterou spáchal. Vše ale učinil pod silnou dávkou sedativ, takže doktor Smith u soudu nevypovídal. Jak zmínil soudce nejvyššího soudu, John J. Stamos, této výpovědi nebylo třeba, protože existoval očitý svědek celého zločinu. Tím svědkem byla na Murau, devátá sestřička na ubytovně, která se po Richardově příchodu odplazila pod jednu z postelí. Měla velké štěstí, že značně opilý a zdrogovaný Richard si ji buď ze začátku vůbec nevšiml, nebo v jeho omámeném stavu zapomněl, že původně v místnosti nebylo pouze osm sestřiček, ale devět. Žena tehdy zůstala pod svou postelí až do šesté hodiny raní, protože se bála vylézt. Nakonec se ale přeci odhodlala, slezla z budovy oknem a běžela hledat pomoc. U soudu pak Richarda jednoznačně identifikovala jako vraha svých spolupracovnic a zároveň kamarádek. Byla to také ona, která si tehdy všimla mužova výrazného tetování. Dalším důležitým důkazem byly otisky prstů z místa činu, které se s Richardovými shodovaly dne 15. dubna roku 1967 po 49 minutách sledala porota Richarda Speka vinným a jednohlasně doporučila trest smrti. Dne 5. června roku 1967 pak soudce tento ortel vyslyšel a odsoudil Richarda ke smrti na elektrickém křesle. Ten samý verdikt potvrdil i nejvyšší soud státu Illinois ne 22. listopadu roku 1968. Nakonec ale přeci Richard utekl hrobníkovi z lopaty, protože v roce 1972 byl jeho trest zmírněn na doživotí s možností podmínečného propuštění. Vše jen díky tomu, že Nejvyšší soud v roce 1972 prohlásil trest smrti za protiústavní. Pokaždé, když Richard v následujících letech požádal o předčasné propuštění, byl jeho návrh zamítnut. Život trávil ve věznici Stateville Correctional Center v Crest Hill. Zde získal přezdívku Birdman podle filmu Birdman of Alcatraz, protože i Richard choval ochočené vrabce, kteří létali do jeho cely. Žil život samotáře a radost mu dělala hlavně jeho sbírka známek a hudba. Rozhodně se ale nejednalo o vzorného vězně. Často byl chycen s drogami nebo likérem zvaným Měsíční svět. Pokaždé se ale jen zasmál a odvětil, cituji. Jak já se mohu dostat do problémů, když jsem tu na 12 let? Richard se poprvé k vraždám žen přiznal v roce 1978, když hovořil s novinářem Chicago Tribune Bobem Greenem. Znovu se přiznal v dokumentárním filmu, který se natáčel ve věznici Stateville v roce 1988. Tehdy podrobně popsal všechny vraždy a přiznal, že byl té noci nadržený a řekl si, že drogy jsou vlastně polehčující okolnost. Také přiznal, že uškrtit člověka není vůbec jednoduché a že je k tomu potřeba velká síla. Novináře ale Richard nenáviděl a rozhovory dával jen málo kdy a málo komu. Život Richarda Speka vyhasl dne 5. prosince roku 1991. Den před svým skonem si stěžoval na bolest na hrudi a tak byl převezen do nemocnice. Příčinou jeho smrti byl infarkt. Potkal ho tedy stejný osud jako jeho otce. Při pozdější pitvě bylo zjištěno, že Richard měl díky svému životnímu stylu zvětšené srdce, rozedmu plic a ucpané tepny. Jedna z Richardových sester se obávala, že pokud by bratrovi nechala zřídit hrob, zbuzoval by jen nechtěnou pozornost a byl by opakovaně ničen. Takže bratra nechala spopelnit a jeho popel rozptýlela na tajné místě v oblasti Joliet. V době úmrtí bylo Richardovi Spekovi 49 let a o pouhý den později měl slavit své 50. narozeniny. Já vám děkuji za pozornost u dnešního případu a přeji vám příjemný zbytek prázdnin. Budu se na vás těšit opět příště, vaše krymiska.